Milí přátelé, 2,5 roku jsme vás informovali o stavbě klášterní kvadratury a kostela, jejíž završení jste mohli sledovat v přímém přenosu televize Noe při svěcení kostela svaté Terezie z Avily. Nyní bych vás ráda provedla po našem pozemku a nastínila vám závěrečné práce, které nás ještě čekají, než bude celý areál dokončen. Nacházíme se ve veřejném téměř hektarovém lesoparku, který je již skoro dokončen. Jeho obnově jsme se věnovali od začátku našich brigád, tedy asi 6 let. Byl neudržovaný a zarostlý náletovými dřevinami. Po poradě s odborníky jsme museli odstranit všechny poškozené dřeviny, zdravotním řezem obnovit zachovalé stromy a vysázet desítky nových stromů a keřů. Spolu s brigádníky jsme udělali mlatové cesty. Lesopark je rozdělen na horní část, která má převážně parkovou úpravu. Je zde altán pro posezení a budou zde dřevěné hrací prvky pro děti. Spodní část je spíše lesní a meditační. Na zeď oddělující lesopark od klauzurního pozemku plánujeme umístit námi zhotovenou keramickou křížovou cestu. U vchodu do lesoparku jsme mohli instalovat a nechat požehnat obnovený kříž, který ležel poškozený v trávě u autobusové zastávky. Lesopark by měl sloužit převážně lidem přijíždějícím na pobyt do domu pro hosty, je však otevřený i pro ostatní veřejnost. Dvůr klášterního areálu je v současnosti již rozdělen nově vybudovaným schodištěm podél zvonice a kostela na horní a spodní část. V horní části nás čeká dále plán na podzim jeho vydláždění. Další prvky, které byste měly být dobudovány, jsou u bytového domu 2 ostrůvky zeleně s okrasnými třešněmi. Na spojnici uprostřed mezi kostelem a domem pro hosty centrální strom platán a mezi klášterem a domem pro hosty socha svatého Josefa Dělníka s malým Ježíšem. Svatému Josefovi je naše komunita zasvěcena a jemu jsme také od počátku vybudování našeho areálu svěřovali. Zbývá nám ještě opravit malý dům u vstupní brány, kde budou menší bytové jednotky. Ten bychom měli začít opravovat na podzim tohoto či na jaře příštího roku. Na spodním dvoře je v současnosti čilý ruch. Bourá se opěrná zeď, jejíž statika je porušena a bude se stavět zeď nová. Po zbourání nevyhovujícího domku se místo něj dostaví opěrná zeď s bránou. Od příštího roku se začne opravovat ovčín, který nám dosud sloužil o víkendech pro slavení bohoslužeb. Opravu bude mít na starosti laické společenství Kerít. V budoucnu by zde měl vzniknout dům setkávání s kavárnou, velkým multifunkčním sálem a dílnou.
který by měl fungovat v úzké návaznosti na dům navštívení a sloužit nově příchozím. Nyní se již nacházíme na budoucím klauzurním pozemku sester uprostřed klášterní kvadratury. Díky pomoci mnoha brigádníků zde mohla vzniknout jednoduchá a přitom působivá rajská zahrada. Uprostřed se nachází kamenná imitace studny a socha Nejsvětějšího srdce Ježíšova v životní velikosti. Sestra má připomínat setkání Ježíše u studny se samařskou ženou. Tuto evangelijní scénu velmi milovala naše zakladatelka svatá Terezie od Ježíše. Nedostatek venkovního prostoru s malou zahradou byl jedním z hlavních důvodů našeho stěhování z Prahy. Jsme velmi vděčné, že náš nynější pozemek připomíná přírodu, kam lidé jezdí běžně odpočívat. Je zde les, louka i voda, bude zde pěstební zahrada i meditační lesopark. Protože žijeme v papežské klauzuře, je to celý náš životní prostor. Stojíme před sýpkou, která je součástí klášterní kvadratury. Je odsud hezký výhled na téměř celý pozemek. Měla by zde vzniknout vyvýšená terasa. Tady budeme trávit společné venkovní rekreace, což je náš čas komunitního zotavení. Les na našem pozemku byl neudržovaný a prorostlý náletovými dřevinami. Zvlášť střední částí, takzvaným borovicovým hustníkem, se nedalo téměř projít. Po poradě a se souhlasem odborníků les postupně obnovujeme, čistíme a zároveň sázíme nové stromky. Les je ve stráni, tvoří prstenec kolem našeho pozemku a zároveň ho tím chrání. Někde však jsou i rovinky, které mohou sloužit jako meditační zastavení a tam jsme například zbudovali jeskyni pro sochu Panny Marie Lurdské. Louka byla na začátku zarostlá vysokým bodláčím a kopřivami. Pod nimi, zvláště v horní části pod sýpkou a ovčínem, byly skládky. V zadní části louky byl starý ovocný sad a náletové dřeviny, kterými se téměř nedalo projít. V současnosti je již louka obnovená, kolem ní jsme vybudovali okruh mlatových cest. Je zde nově vysázený ovocný sad. Uprostřed se nachází třešňová alej, na níž by měla navazovat v lese venkovní křížová cesta. Na konci louky jsme po odstranění všech náletů před 5 lety objevili navezenou suť, která sem byla zavážena, jak jsme se dozvěděli při budování pražského metra. Protože jsme neměli peníze na odstranění tak velkého množství materiálu, rozhodli jsme se z něho udělat vyvýšené místo a boční strany osázet keři.
Původně jsme se domnívali, že na okraji naší louky u lesa je prameniště Máslovického potoka. Tak to bylo zakresleno na starých mapách a tak jsme chtěli potok obnovit. Pozdějším průzkumem jsme však zjistili, že v současnosti se prameniště nachází v rybníce na protější straně silnice. Na starých historických mapách byl i na našem pozemku u silnice zakreslen rybník. V současnosti vlivem sucha a dalších změněných podmínek je spodní voda na tomto místě již velmi hluboko v zemi. Přesto jsme se rozhodli, že zde vodní plochu obnovíme pomocí zadržování dešťové vody, což je jeden ze způsobů, jak pomoci navracet vodu do krajiny. K realizaci tohoto projektu jsme dostali příspěvek od nadace Komerční banky. Toto je poslední část pozemku, kde nás čeká největší část úprav. Pod okny komunitní kaple a cel sester by měla vzniknout květinová a pěstební zahrada. Chceme zde pěstovat květiny pro výzdobu, zeleninu pro vlastní potřebu a možná i bylinky. Vzadu bychom chtěli vybudovat menší meditační lesopark, podobný tomu, který má již mimo klauzuru k dispozici veřejnost. Do těchto míst se sestry budou chodit modlit růženec, číst a rozjímat. Dále bychom si moc přáli mít zde malý klášterní hřbitov, jak je to zvykem i u ostatních klášterů a bude-li to úřady schváleno. Sem bude třeba zavést hodně zeminy, vybudovat mlatové cesty, vysázet desítky květin, keřů a stromů. Milí přátelé, děkujeme vám za vaši velkorysou, modlitební, pracovní i finanční pomoc při budování našeho nového domova. Mnohé již bylo uděláno. Je před námi závěrečná fáze dostavby celého areálu. Věříme, že nám i nadále zachováte svoji přízeň. Budeme vám velmi vděčné za jakoukoliv další podporu. O průběhu a výsledcích nastíněných dokončovacích prací vás budeme průběžně informovat. Za naše dobrodince se denně modlíme a každý měsíc za ně necháváme sloužit mši svatou. Ať vám Pán odplatí vaši štědrost. Doufáme, že i vy při návštěvě tohoto klášterního areálu zakusíte radost z toho, že jste se mohli podílet na obnově tohoto krásného místa.